Pane komisaři! Tak vy nedáte pokoj. Koukněte výpadnou. Spítomče. Pane komisaři! Co je zas? Vás mi postel! Vlastně mi na záda, jděte si do svý. Otravo. Ha! Kam dáme tu mou postel? Už jste se zbládil! Zastavte to! Zastavte to! Co blázdíte? Točí se mi hlava! Co jste zavidě? Petráne! Petráne, zastavte to nějak! No tak, zastavte to! Pomoc! Někam jedem! Pomoc! Je tu někdo? No přece já. Drž ta hubu. Je tu někdo? Je. Vítám vás, pane komisaři. Jsem velice šťasten, že vás vidím. Je mi líto, že vás obtěžuji v tuto hodinu, ale musel jsem s vámi mluvit. Jak vidíte, jste mi opět vydán na milost. Naštěstí pro vás mi můžete prokázat nepatrnou službičku. Nikdy. Víte, chtěl bych vědět, o co jde. Budete konečně pracovat se mnou? Nikdy. Mě by zajímalo, o co jde. Stanete se mým komplicem v důležité finanční operaci, kterou vám hned vysvětlím. S radostí. Vlejte se do toho. Usmívat se. Pánové, já nežertuji. Hned vám sdělím váš úkol.